Pokud chcete najít sami sebe, musíte postupně projít jednotlivými stádii. Dnes odhalíme tajemství jedné velmi zvláštní metamorfózy. Co se stane, když lidé najdou své pravé já? Dostat se k němu však není vůbec snadné. Většina z nás tráví velkou část svého života ve stavu snění. Odvíjíme den za dnem, jen tak proplouváme každodenní rutinou a ve většině případů pokračujeme ve svém krysím závodě a utíkáme čím dál rychleji, jedno kolo za druhým. Na něco takového, jako je duše, spása nebo introspekce, nemáme čas a u některých ani dostatečnou úroveň vědomí. Ale někdy stačí jedna jediná událost a zpochybníme úplně všechno z dosavadního života. Bohužel většina lidí potřebuje dost silný budíček, aby si konečně uvědomila, že v životě jde o víc než jen o holou existenci. A to už jsme na cestě k tomu, čemu říkáme duchovní probuzení. Musíme projít následujícími fázemi. Pro mnohé platí, že na to, aby se mohli posunout vzhůru, musí nejprve dosáhnout dna. Přáli bychom si, aby co nejvíce z vás bylo této fáze ušetřeno. Ale je to tak říkajíc základní kámen procesu duchovního probuzení. Teprve, když si uvědomíte, že vlastně nic nemáte, už nemáte co ztratit a nevíte, co se svým životem, můžete začít hledat smysl a cíl vašeho nového života. A opravdu, většina lidí k tomuto bodu dříve či později dospěje. Uvědomí si, že se již nechce honit za nesprávnými modlami a držet se nesprávných idolů. Přeloženo pro moderní život to znamená, že chtít vydělat hodně peněz a nashromáždit jen několik symbolů statusu vás dlouhodobě nečiní šťastnými. V určitém okamžiku ten obrovský přetlak ve vaší duši exploduje a zanechá vás s prázdnýma rukama. Vaše ego musí takzvaně zemřít, abyste mohli dál žít. Další fáze duchovního probuzení se proto obvykle popisuje poměrně dramaticky jako mrtvé ego. Znamená to, že se přestáváte vnímat jako středobod světa. Na svůj život se díváte úplně z jiné perspektivy a věnujete více pozornost věcem, jako je kvalita vašeho vztahu a všechny drobné okamžiky dne, které vás dosud míjely bez povšimnutí. Klasická perspektiva první osoby se pomalu rozpadá a uvolňuje místo celostnímu pohledu na sebe sama a na roli, kterou hrajete ve vesmíru. Možná si ještě neuvědomujete, že vše souvisí se vším, ale přinejmenším si uvědomujete, že nejste středem pozornosti, ale jenom kolečkem v soukolí. Vaše touha po poznání se nyní zdá neuhasitelná. Lidé jsou racionální bytosti, které si věci raději vysvětlují. Když dosáhneme hranic svých znalostí, je nejvyšší čas je rozšířit a získat nový přístup k informacím. V této fázi duchovního probuzení jsme otevření a zvědaví na náboženská, duchovní a ideologická témata. Čteme knihy, navštěvujeme semináře a workshopy a především vyhledáváme dialog s lidmi, kteří již tuto cestu prošli. Takové formy dialogu jsou obzvláště dojemné a naplňující. Už se necítíme tak osamělí se všemi těmi zmatenými myšlenkami, které nás zaměstnávají ve dne v noci.
Chcete se o tomto novém inspirativním zaměření svého vědomí dozvědět co nejvíce? Tím začíná práce pro duši. Tato etapa duchovního probuzení nebude snadná. Možná si dokonce poprvé v životě uvědomíte, že na skutečně důležitých věcech je třeba tvrdě pracovat. Uvědomujete si, co je pro vás dobré a co ne. Vyzkoušíte různé rituály a praktiky. Zjistíte, že některé jsou vhodné a některé jednoduše zavrhnete. Zejména v této fázi je důležité nedělat vše úplně bez odborného a důvěryhodného vedení. Vyzkoušejte si umění meditace. Zapisujte si své myšlenky a postřehy, a to nejlépe každý den. Vyměňujte si myšlenky s podobně smýšlejícími lidmi a poznenáhlu začínáte věřit, že za horizontem existuje svět, ve kterém je vše možné. Nakonec se úplně zbavíte starého života. Předposlední fáze duchovního probuzení je ta, ve které můžete konečně říci ano novým poznatkům, které jste získali. Už nepochybujete o všech těch mnoha zajímavých zkušenostech, které jste zažili. A pravděpodobně jste si již dokázali připsat jeden nebo dva aha momenty ve svůj prospěch. V této fázi se zcela odstřihnete od svého starého já. Už nevidíte smysl v tom utěšovat se penězi nebo materiálním luxusem. Také podrobně zkoumáme své vztahy, práci a vše, co se vám dosud zdálo důležité. Také se na sebe díváte úplně jinýma očima. Mimochodem, nezdálo se vám v zrcadle, že vidíte úplně jinou bytost? Chcete být užiteční a začínáte si uvědomovat svou roli. Jakmile se vám to konečně podaří a úspěšně dokončíte dlouhou cestu duchovního probuzení, vstoupíte do nové životní etapy. Už se nevnímáte jako izolovaní osamělí bojovníci, ale jako součást velké myšlenky stvoření. A rozhodně chcete přispět svým dílem. Ti, kteří mohou, pomáhají ostatním, činí se užitečnými a sdílejí své zkušenosti se světem. Zpočátku se často setkáte se spoustou nepochopení a někteří lidé se od vás odvrátí. V hloubi duše si však uvědomíte, že tato cesta je pro vás ta pravá. Ti, kdo jsou sjednoceni s vesmírem, jsou nepřemožitelní. Každá cesta, ať je jakkoliv dlouhá, začíná prvním krokem. Nečekejte na nadpozemské probuzení nebo vážnou nemoc, která vám připomene skutečné hodnoty vašeho života. Jakmile si uvědomíte, že na tomto světě musí existovat něco víc než to, co můžeme vidět, slyšet a čeho se můžeme dotknout, jste prakticky již na cestě k cíli. Nebojte se věřit, že nemožné je možné. A nezapomeňte očekávat neočekávané. Váš život ještě zdaleka není vyčerpán. Dokud dýcháte a každé ráno vstáváte, máte stále všechny možnosti na světě začít znovu a dát si ten největší dar ze všech. To jest duchovní pohled na svou existenci. Díky němuž se projeví ve zcela novém světle.